Pan Urbárka je tady? Je, tak to je dobře. A muži mají během mistrovství v hokeji menší zájem o prostitutky, tvrdí průzkum. No tak na to celkem průzkum nepotřebuju. A abych si uměl představit, že v tomhle období bude ten zájem menší. Takový zajímavý inzerát. Za 5 dní začínají volby, vážně nemocní si mohou zavolat pro urnu. Takový trošku necitlivý. A lékaři z psychiatrie v Dobřanech fetovali, aby je práce bavila. Taky možnost, jak si zlepšit pracovní podmínky, ale nedoporučoval bych to, na některých místech už bych to považoval za vrcholně nebezpečný. Francouzský starosta chce prohlásit vesnické zvuky za národní dědictví. Tak ten už taky malinko zešílel. A tohle omyl, ten bych rád zažil. Číšnice omylem hostům nalila víno za 132 tisíc. To bych si rád dal, takovej omyl. Jenom by mě to musela zjít dopředu, protože se bojím, že kdybych se jenom napil, že bych to sám nepoznal, protože já v tom nejsem takový odborník. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.